Hned, když budeme ve vodě. Hned. Začátek druhého dílu. Dům hrůzy 2. Když se Žanďa a Sapča usadili na pohodlných křesíkách před zahradou a opalovali se, protože tady sluníčko je nejlepší, tak si něco řekli. Už stačí opalování, jsem celá přepálená, jdeme domů. No to ty taky šlo. Já už nepotřebuju. Tak jste došli až sem. To je rekord za mých 100 let, co žiju. Jste opravdu dobrý. Ale pořád Teda jo! Králo nechce! Nezůstaň, kde jsi teď! Tam je kyselina! Je v tom kyselina šíravá! Umřete! Za chvilku umřete! A když, teď by se dalo říct, že už by mohl být konec. Ale najednou se tu objevila špehírka sousedka. Danek! Co se to tady stalo? Já jsem to všechno sledovala! Co to bylo? Kam ta sousedka kouká? Zabij. Vem mi za tu práv. Ale neboj se to Já to nejdu. Zuzka bezmocně Vezmu ji za nohy. Nelíbí. To se mě nelíbí. Já tam skočím. Ale já sama. Sama tam skočil. Já tam skočím. bezmocná sousedka je bezbraná. Nemá ani žádnou pistoli. A tak to všechno skončilo. Tak naschle.